Křupavá rýže bez smažení navíc s nižší kalorickou hodnotou. Teď ti ukážu super trik, který lehce zařadíš i do svého hubnoucího plánu a hlavně si maximálně pochutnáš. Tak si pojď zakřupat. Vychladlou den předem uvařenou rýži smíchej s harisou, což je pálivá pasta červených čili papriček ochucená kořením. Místo ní ale můžeš použít třeba i ajvar. Rýži pak v jedné vrstvě rozprostři na plech na pečící papír. Pak přidej i pokrajenou dýni, tu ale nedávej přes rýži, jinak se ti bude dusit a nebude tak krásně křupavá. Potom přidej cizrnou, vše osol, zasypej mletou uzenou paprikou, zastříkni olejem a dej do trouby pec na 180 stupňů asi na 30 až 40 minut. Během pečení rýži alespoň jednou promíchej. Než se ti rýže upeče, připrav si dressing. V misce vyšlehej tahýny pastu s limetkovou šťávou, čekankovým syrupem, solí a vodou. Upečenou rýži na talíři zalej připraveným dresinkem a posypej koriandrovými lístky. A co je na tom receptu úplně nejlepší? Využívá den předem uvařenou rýži plnou rezistentní škrobů, což mimo jiné znamená mnohem nižší energetickou hodnotu. A jestli ještě pořád nevíš, co to jsou rezistentní škroby, tak mi napiš do komentáře slovo rýže, odkaz na článek ti přiletí do zprávy pro více zdravých, jednoduchých receptů, triků, typů, nejenom nahubnutí, nás, zapomeň sledovat recepci, ulož a dej mi vědět, jak ti křupová rýže chutnala.